Ahoj, vítej zpátky u Češtiny s Michalem. A doufám, že se máte dobře a že jste připraveni na další rutinu v naší jazykové posilce. Já se mám docela dobře, je čtvrtek odpoledne, už je skoro půl čtvrté, tak už je nejvyšší čas zase si s vámi popovídat. Samozřejmě jsem tu velmi rád a mám velkou radost, že jste tu stále se mnou a že posloucháte Češtinu s Michalem. A dnes měl jeden z mých dobrých kamarádů narozeniny, a tak jsem mu napsal zprávu. Ale musím vám přiznat jednu věc. Kdyby neexistoval Facebook, tak to ani nevím. Nebo tak si to nepamatuju, že ten kamarád má dnes narozeniny. To jsem ale špatný kamarád, co? A nebo jste na tom podobně? Taky zapomínáte, kdy mají lidi narozeniny? No, já se to snažím psát do svého kalendáře, abych na to nezapomněl. Ale nemám tam všechny jména a nemám tam všechny lidi, co znám. A protože mám nějaký kamarády jenom na Facebooku a ne v kalendáři, tak se vždy podívám, kdo má dnes nebo kdo má tento týden narozeniny, a abych na to nezapomněl, a abych jim napsal zprávu, nebo abych si to aspoň napsal do svého kalendáře. Takže dnes tedy jsem na to skoro zapomněl, ale protože mi to Facebook připomněl, tak jsem se mu ozval a trochu jsme spolu zavzpomínali. Zavzpomínali jsme spolu na starou oslavu narozenin, asi před 8 lety, kdy měl výročí, tomu bylo 30 let, takže letos oslavil 38. narozeniny. A koukli jsme se spolu na nějaké fotky a tak prostě jsme si zavzpomínali na starý dobrý časy. Takže to byl jedna z věcí, kterou jsem stihl jen tak, protože jak většina z vás asi ví, tak žiju v jiné časové zóně. Češi jsou ode mě asi 8 nebo 9 hodin napřed. To znamená, že u nich už byl večer, už bylo asi 8 hodin večer, kdežto u mě bylo kolem poledne. Tak jsem to ještě stihl předtím, než ten kamarád šel spát. Ale často to používám jako takovou výmluvu. Prostě když si nevzpomenu včas, nebo prostě už je další den, tak pořád napíšu s takovým zpožděním. No a vymluvím se na to, použiju výmluvu takovou, že prostě jsem v jiný časové zóně a že u nás ještě ten člověk má narozeniny. Takže to bylo dnešní dopoledne, trochu jsme tedy si psali a vzpomínali na starý dobrý časy. No a potom jsem se vrátil zpátky ke svému studiu a dnes jsem si popovídal s novou paní učitelkou na iTalki. Já už jsem na iTalki vyzkoušel asi 20 různých učitelů a opravdu jsem rád, že jsem si popovídal s tolika lidmi, protože opravdu ta variace je podle mého názoru dost důležitá. Je důležitý vyzkoušet tu konverzaci s různými lidmi z různých částí země, tady z různých krajů a různých měst, protože každý má trochu jinou slovní zásobu, každý používá jiná slovíčka a každý má jiný názor na to, co je normální nebo co se používá běžně. Takže to bylo zajímavé. Zase jsme si popovídali o tom, o takových těch základních věcech. Odkud jste, co děláte, jaké máte koníčky a tak dále. Prostě taková ta klasická úvodní hodina. Jak dlouho se učíte cizí jazyk. Takže to je fajn si to čas od času zopakovat. Takže to bylo moje dnešní studium. Ještě mě teda samozřejmě čeká další opakování, například pomocí Anky.
A pokud neznáte Anki, tak vám to opravdu můžu vřele doporučit. Je to skvělá aplikace na trénování slovíček. Takže pokud nepoužíváte Anki nebo Memrise nebo Duolingo, je taky takový podobný, tak podívejte se na Anki. Anki je skvělý hlavně proto, že si tam můžete vytvořit svoje vlastní slovíčka a nemusíte se spoléhat na to, co už někdo vytvořil. Jo, nemusíte používat prostě seznam slov někoho jiného, můžete si udělat svůj vlastní seznam. To je výhoda i nevýhoda, protože musíte ty karty vytvořit a to samozřejmě chvíli trvá. Ale alespoň to budou slovíčka, který vy potřebujete trénovat a můžete si tam dát svoje vlastní příkladové věty. Takže to často doporučuju. A jak jsem vlastně řekl, jsou tam už i předpřipravený balíčky karet nebo prostě seznamy slovíček od někoho jiného. Ale tam samozřejmě nebudete vědět, jestli to je něco, co pro vás bude užitečný. Takže to mě ještě dnes čeká, opakování slovíček na Anki. A dnes teda ještě jsem chtěl mluvit o jednom článku, co jsem viděl na internetu. Původně jsem si myslel, že si ho tu spolu přečteme. Ale řekl jsem si, že to dnes uděláme trochu jinak. Já vám řeknu, co je to za článek a vy si ho potom budete moci přečíst sami. Je to článek, který najdete v kategorii Cocktail na webové stránce novinky.cz. A ten článek má tento titulek. Nahradí vás v práci robot? Vědci ze Švýcarska srovnali ohrožení tisícovky profesí. Nahradí vás v práci robot? To je docela zajímavý téma, o kterým docela často přemýšlím. Je to tedy o automatizaci. Je to o tom, jestli je vaše práce komplexní natolik, že to nedokáže dělat robot. Nebo je to práce třeba s lidmi, kde je důležitá třeba, dejme tomu, empatie nebo prostě nějaký ten lidský faktor, který prostě robot ještě nedokáže nahradit. Ale když o tom budeme přemýšlet výhledově, tedy když budeme přemýšlet o budoucnosti, tak v budoucnosti i ty roboti se zlepší. I ti roboti budou schopní vykonávat práci, kterou dnes nedokáží. Takže možná v dnešní době je vaše práce v naprostém bezpečí, ale třeba za 10, za 20, možná za 30 let už tu práci budou dělat roboti úplně běžně. Takže o tom je ten článek. Píšou tady, já vám tedy přečtu ten první odstavec, abych vám tak to trochu více představil, to téma. Takže čtu. Rozvoj technologií je nezadržitelný a některé profese jsou stále častěji nahrazovány zapojením umělých technologií. Vědci ze Švýcarského federálního technologického institutu nyní vyvinuli algoritmus, díky kterému zjistili, které profese jsou v dané budoucnosti ohroženy. Takže to je to, co jsem vám vlastně vysvětlil. Je to nějaký seznam práce, je to seznam profesí, kde to seřadili podle toho, jak v jaké velkém nebezpečí ta práce je, že bude nahrazena roboty. To je zajímavé téma, protože možná to někteří lidi vidí negativně. Já spíš na to koukám naopak pozitivně, protože lidi nebudou muset dělat práci, která je třeba nebaví a budou se moci věnovat něčemu zajímavějšímu, něčemu, co je prostě bude více naplňovat.
Takže pokud se ti roboti zlepší, tak je to jedině dobře, protože lidi se budou moci věnovat svým koníčkům. Samozřejmě potom je otázka peněz, že pokud vás v práci nahradí robot, tak kde dostanete peníze? Budete stále dostávat výplatu? A když nebudete dostávat výplatu, tak budete muset jít do školy, abyste se naučili něco nového. Ale budete mít na to peníze, když vás v práci nahradil robot? Takže to má spoustu otázek. A v tom si myslím, že tohle téma je velmi zajímavý a skoro bych řekl až vzrušující, protože opravdu spousta věcí se změní a budeme muset znova přemýšlet o tom, jak přistupovat k práci. Takže to je ten článek, který jsem vám chtěl trochu představit. Pokud tedy o to máte zájem, pokud vás toto téma zajímá, tak si ten článek přečtěte. Je docela krátký, ale je tam spoustu zajímavých slovíček. Jsou tam nějaké profese, například, podívejme, já se na to podívám, co tady píšou. Například tady píší, že zaměstnanci myček aut, uklízecích firem, obsluha jídelen, sanitáři, páječi, umývači nádobí a zaměstnanci ve fast foodových kuchyních, stroje by časem mohly nahradit i holiče a barmany. Jo, takže to byly nějaký profese, které v Česku jsou, nebo jak se řeknou, nebo český slova pro tyto profese. Takže je tam spoustu zajímavých věcí, co se tam můžete dozvědět. A pokud vás to téma zajímá, tak si o tom můžeme popovídat. A pokud chcete, najděte si mě na italki.com. A pokud tam do vyhledávače napíšete Michal, tak mě tam najdete jako lektora češtiny. A můžeme si o tom popovídat. Vlastně dokonce najdete i odkaz v popisku tohoto videa nebo v popisku tohoto podcastu. Takže pokud vás to zajímá, chcete si o tom se mnou popovídat, tak samozřejmě můžete. Takže to by bylo tedy pro dnešek všechno. Já vám děkuju za poslech a těším se na vás zase v další epizodě. Ahoj.